Zdravím. Chtěl jsem se vás zeptat. Víte, jak rostou rychle houby? Říká se jako po dešti, že jo? Ale jak rychle? Nevíte? Já taky ne. Ale můžeme to teď spolu zkusit vyzkoušet nebo zjistit, jak rychle rostou. Před 2 lety jsem nechal skácet javory za barákem, protože byly nad střechou, měl jsem o svůj majetek strach, takže jsem nechal je skácet, samozřejmě všechno v rámci zákona. A pár polen, pár prostě větví mi zůstalo na zemi, který jsem tam nechal 2 roky ležet. Prostě jsem se na to vykašlal, neuklidil jsem je. Teď najednou koukám, přijdu a kozy tam něco okusujou a ona to hlíva. Celou mi ji ožrali, okousali, hlíva se tam sama usadila, sama tam vyrostla, nic se o ní jsem se nestaral. No tak samozřejmě jsem polena vzal, odnesl jsem si je mimo dosah koz a teď začaly znova růst. A pojďte se na to podívat, jak to dopadlo. Tak, a tadyhle to poleno, co tady leží na zemi, tak to už takhle krásně začalo růst, nebo na něm začaly růst houby, hlíva. Je to úplná nádhera, podívejte se na to. Chodil jsem se na to pořád dívat, trošičku jsem to poleno zvednul, protože mi jsem začal lézt limáci. Ale jakým obrovským tempem ta houba roste, tak to jsem si říkal, o to se s váma musím podělit. Tady už to samozřejmě nestihnu, ale na druhém poleni. Mi tadyhle teprve hlíva začíná růst. Sice toto poleno jsem postavil, který taky leželo, tak nevím, co to s tím teď udělá. Už nejsou teda, už to poleno nemá kontakt ze zemí, kde prostě to chytalo vlhkost. Takže uvidíme, jestli se zadaří nebo nezadaří a vyrostou i tady. Vidíte, že jsou hodně malinkatý, dám k tomu takhle nehet od ukazováčku. Vidíte, jaký jsou to mrňouskové. Tyhle ty tady ještě převčírem nebyly. Jo? A tadyhle ty tady byly vlastně takhle velký. Jo? Takže vám to chci právě ukázat, jakým tempem to obrovským roste. Protože tadyhle to opravdu před pár dny tam skoro nic nebylo. Jo? A jaký jsou to dneska velký houby. Podívejte se, nádhera. Vlastně, když to srovnáte s mojí rukou. Jo? Hele. To už jsou houby, které se nají normálně sklízet. Jo? Když se koukneme takhle ještě pod ně, tam něco bude vidět. Jo, je to prostě taková nádhera. Tak za tohle to jsem moc rád, protože jinak houby letos tady u nás moc nerostou, nebo moc, skoro vůbec. Tady totiž moc nepršelo. Bude však slyším zprávy, že houby rostou, že nosí plný koše, ale tady prostě ne, tak tady někde mají štěstí, u nás ne. To se nedá nic dělat, ale je tady ta alternativa těch krásných, nádherných hlív. Jo? Podívejte se, radost jenom také to pohladit, to už jenom ten dotek s tou houbou, jaká je to nádhera, jo? Jaká je to slast. Jo? Taková, pěkný. No a máme asi začátek září a už brzo nám porostou takový ty podzimní houby, to hlavně chodíme tady na tu louku, že jo, na ty čirůvky, takže to je paráda. Jinak, kdo ještě neviděl, tak čirůvka dvoubarvá video, tam mám, koukněte na to, ty začnou zhruba tak za měsíc. Tak, takže tohle to, abyste viděli, já přijdu zítra, zase natočíme kousíček, jak jsou ty houby velký, jak to povyrostlo. Takže další pozorovací den růstu hlív. Tady je ten růst krásně vidět. Ale řekli jsme si, že budeme sledovat hlavně ten špalek. Tak se podívejte, jak to vyrostlo. Opět pro srovnání prst. Ale podívejte se. Tady nám to roste i tady za kůrou, která už se odchlipuje celá. A to je vlastně teprve druhý den, jo. Takže to je prostě jenom důkaz toho, jak ty houby neskutečně rychle rostou. Včera tady ještě nebylo vidět nic a dneska už tam máme takovouhle krásnou úrodu. Takže super, uvidíme zase zítra. A ještě vám povím, že jsem se byl podívat na místě, co
zůstaly tyhle ty špalky. A ještě jich tam pár je. A dokonce nám objevil další špalek s hlíbou. Tak vám ho jdu ukázat. Takže tohle je vlastně poslední zbytek, co jsem neuklidil, když jsme káceli javory. Tady odsaď pochází i ty dva špalky, co mám vedle na zahradě. A podívejte se tady. Hele. Vidíte jí? Je takový, takový velký kus. Mravenci si tady udělali mraveniště. Roste na tom nějaký choroš. A vedle toho choroše je tadyhle krásná hlíva, která už možná bude chtít sklidit. Tady je takový hodně, hodně suchý místo. Takže vidíte, že ta hlíva letos prostě asi roste všude, nebo já nevím, jak to je. Ale prostě tady se jí daří, no. A jinak je úplně úžasný, co se týká jakoby zdraví, tak tu houbu jí zasirova. Jo. Tak a já odsaď mizím, než kozy zjistí, že je tady něco k jídlu. To bych za to takovýmku přišel. Mravencům houbičky nechutnají, což je jedině dobře. Špalek tady nechám. I za tu cenu, kdyby to měly kozy sežrat, protože takové krásné mraveniště tady mít, to je paráda, ne? Já vím, z domu je každé vyhání nebo ze zahrádky, ale tady bejt můžou, tady ty mravenci nikomu nevadí. Tak jo, takže se uvidíme zase zítra, jak nám houbičky rostou, ukážu. Máme tady další den, podívejte, jak to roste. Opět jenom srovnání takhle s tím prstem. Jo, podívejte se na to, jak to vyrostlo. Tadyhle dokonce se mi našel na zemi odlouplou kůru, jak se houby spod kůry jakoby cpou ven. Takže super. Tadyhle ty už budu muset otrhat, protože už začínají jakoby se sychat. Vidíte to? Ty už možná měly být včera otrhaný. Takže teď dojdu pro košíček, otrhám a udělám si držkovou polívku. To bude ňamka. Jinak, jak se dělá držková polívka z hub, to už tam takový návod, nebo takový video mám. Myslím si, že to bylo pod kačenkama. Koukněte na to, určitě najdete. Je to neskutečná dobrota. Jo? Bezva. Takže, myslím si, že ještě zítra přijdu jednou, abych vám to ukázal a tím pádem vlastně bude video hotový. Takže, já jdu pro košíček a jdu sbírat. To je úroda, co? Tak, tady nám to pěkně seschlo. Už to chtělo otrhat včera. Nevadí, do polívky to bude dobrý. Tak. Jinak ty houby je houby je jíst i syrový. Vysoký kor, když jsou také třeba mladý, když se je můžu uříznout, tak já tady jen tu si vezmu. Jo, je. To. Je to proti rakovině. Fakt super věc. A jako některé houby nemůžete jíst syrový. Tyhle ty můžete. Takže to trošičku dbá na své zdraví. Doporučuju sem tam občas prostě nějakou hlívu, i kdyby byla třeba z krámu koupená, sníst syrovou. A já se ještě jdu přidat. Když to ještě tak vypnu. Jenom také na ukázku, jo, jak to vypadá. Jo, takhle to vypadá z té hlívy, ta držková polívčička. Fakt je to dobrůdka. Doporučuju. Návod najdete mezi mými ostatními videí. Thank you.
Je tady poslední den natáčení. Koukejte, jak nám to zase povyrostlo. Je to prostě pecka tohle. Možná by se nabízelo trošičku to zalejit vodou. Nevím, možná. Netuším, jak jsou, jak vevnitř v tom dřevě, nebo jak je ta houba propletená tím dřevem. Je samozřejmě polejvat dříví, po kterém ta voda steče. Nevím, jestli má nějaký zrovna správný účinek. Nevím. Takže, loučím se. Jo, ještě to srovnání, jak jsem dával ty prsty tenkrát, na začátku, před těma 4 nebo 5 dny, když jsme začínali natáčet. Jo. A to už je houba, která se bude moc sbírat za chvilinku. Doufám, že se vám video líbilo. Z mé strany to bude všechno. A zase se někdy budu těšit. Mějte se fajn.